ten hrozný název místní akční skupina. Na začátku budu to vysvětlení. Ono je to všechno Eurospeak, jak se dneska říká, známé slovo. Ve správném překladu toho Eurospeaku do češtiny bychom měli spíš dospět termínu skupina pro místní akce, nebo místní projekty, nebo místní aktivity, které mají něco za úkol. Co mají za úkol, to je asi to, proč jste tady nějak rozvinout ten region. To vyplývá i z té další zkratky, kterou dneska se pokusím vysvětlit. Takže skupina pro místní akce je skupina lidí. Skupina lidí, kteří zastupují nějaké zájmy. Není to skupina úřadů, není to skupina nějakých subjektů jako právní formy. Vždycky jsou to lidé, kteří někoho zastupují a mají nějaký zájem, který chtějí prosadit nebo který chtějí obohatit o názory a spolupráci těch ostatních. Skupina pro místní akce je to MAS. Místní akční skupina už se hrozně žilo a už to dneska nikdo jinak neříká. Potom je tam druhá zkratka, kterou jsme tady už zmínili, někdo z nás, už nevím kdo, a to je leader. Píše se to jako anglicky, leader, ale není to překlad ani zkratka anglická, ani jedno anglické slovo, aby to znamenalo, že jeden vede a ostatní ho následují a ten je leader a ten všechno ví a všemu rozumí. A zkratka znamená něco úplně jiného a v podstatě vysvětluje ten princip. Je to z francouzského slova, v češtině by to mělo znít jako propojování aktivit pro rozvoj ekonomiky venkova. Takže až na to slovo ekonomiky, je to vlastně podobné tomu skupina pro místní akce, je to o stejných věcech. Ta ekonomika je v tom důležitá. Původně šlo o rozvoj ekonomiky toho venkova, aby se postavil na vlastní nohy, aby nějaký venkovský region co nejvíce ekonomických aktivit a vzájemné spolupráce navázal v rámci svého území, aby finanční prostředky zůstávaly v něm. Lídru jako takové v tom programu, který Evropská unie už provozuje delší dobu pod různými hlavičkami a formami, jde primárně o to, aby vznikaly věci nové, aby vznikaly věci zajímavé, které něco někam posunou z toho zafixovaného bodu A do nějakého nového bodu B, kde bychom chtěli být a dojdeme k tomu nějakým zajímavým řešením, nějakým, který je postavený na nás tady v tom regionu a který je tady pro nás zajímavý a specifický. Někde jinde by se hodilo třeba úplně jiný řešení. A to řešení si tady musíme vymyslit my, ta skupina pro místní akce, a ne někdo, kdo ze zhora nalíbí.